O tom, že jakékoliv odrážedlo, kolo či koloběžka je ideálním dárkem pro vaše dítě, určitě není pochyb. A my se na to zeptáme paní Jany. Dobrý den, jsem ráda, že jste nás tady navštívili a my zastupujeme pro Českou a Slovenskou republiku firmu Puky, která dodává krásná německá vozítka pro děti od jednoho roku až do těch 13 let a v nabídce můžete vidět kola, koloběžky, odrážedla a vidíte, že to celkem děti zajímá, že z toho mají radost a o tom jde, jak firmě Puky...